Územní rozvoj, doprava a rozpočet. To jsou tři největší problémy hlavního města podle zastupitelů ODS a TOP 09. Tyto kluby jsou ochotny v posledních 120 dnech tolerovat byť i menšinovou vládu na magistrátu za splnění určitých podmínek. Město je v rozvratu, koalice je v rozvratu, problémy se neřeší. My vytipováváme ta témata, která jsou pro město opravdu důležitá. Tady jsme připraveni podpořit. Na prvním místě je začít urychleně řešit problémy dopravy, dále územního plánu a víceméně výstavby v hlavním městě. Také říkáme, že nás zajímá, abychom byli přítomni při tom, kdy se bude dělat rozpočet na rok 2019, protože je tady enormní nárůst běžných výdajů. Čtvrtá věc je samozřejmě stav pražských mostů. Na čtvrtečním zastupitelstvu hlavního města by kromě dohod mohly padat i hlavy některých radních. Náš cíl je prostě začít prostě donutit jednotlivý politiky, aby začaly pracovat, aby město začalo fungovat, a pokud jsou tam slabé stránky v tom řetězci a já tvrdím, že územní rozvoj je slabou stránkou tohoto města, že radní Kolínská je zodpovědná velkou měrou za to, že se dneska zvyšuje cena za metr čtvereční, tak nejen, že z toho chceme vyvodit důsledek, ale chceme, aby byly nápravné opatření, to znamená, aby se začaly řešit urychleně brownfieldy, aby v září byly předloženy změny územního plánu. My jsme připraveni hlasovat pro odvolání kohokoliv, kdo bude k odvolání navržen, protože v našich očích za současný tristní stav Prahy ta koalice nese odpovědnost společně a nerozdílně. Podle předsedy nejsilnější koaliční strany Michala Haška se klub Hnutí ANO bude takzvaným tolerančním patentem TOP 09 a ODS zabývat na čtvrtečním klubu před jednáním zastupitelstva hlavního města. Lukáš Kubát, Televize Praha.